Dobrý večer. Je neděle 10. března a já vás vítám v losování prvního a druhého tahu Sportky a Hry šance. Losujeme za přítomnosti státního dozoru a notáře. Držím vám palce. V prvním tahu Sportky losujeme tato čísla. 40. 30. 11. 41. 17. 45. A dodatkové číslo 32. Ve druhém tahu Sportky losujeme tato čísla. 14. 22. 44. 16. 4. 34. A dodatkové číslo 1. Ve hře šance losujeme toto šestičíslí. 034 415. My se teď, vážení diváci, společně podíváme na tabulku předpokládaných výher. Výhercům blahopřeji. A závěr, ten bude patřit super jackpotu Sportky. Příště budeme hrát nejméně o 224 miliony 700 tisíc korun. No a já ještě připomenu, že v pátek 15. března se můžete těšit na mimořádné losování Sportky. Hezký večer.